OK, boys and girls, já vás vítám u dalšího videa a dneska se podíváme na druhý den That's Not My Neighbor. Doufám, že se vám video bude líbit, určitě dejte like, suba a napište nějaký komentář a hned se pustíme do dalšího dne. Moc jsem tu hru nehrál od vlastně posledního runu, ale už můžeme asi skipnout, už jsme viděli 4 minuty minulej díl. Od té doby, co jsem to vlastně natáčel, tak jsem to moc nehrál, ale řekl jsem si, že se na to podívám znova. Short měl neuvěřitelný úspěch. To mi nějak nesedí, ale OK. 0303 shopping. 0303, ne, tak jo, tak sedí. Rude Boys, ty seš OK. Seš na listu, čekáme tě. Chloe Rude Boys, OK, razítka máš, I'm resident of the building. The shopping 0303, to sedí, Rude Boys, OK. 96, 45, 26, 45, 16, 18, 16, 18, 46, 11. To sedí. OK. Má mustáž, nos, bratku, kouří. OK. Tak první člověk a má všechno. OK. To vypadá hodně dobře. Mia Stone. Mám ji na listu. A datum sedí, razítko má 0301. Is 01 on the third floor. Yes, OK. Dlouhý vlasy, malý kulatý nos, to by sedělo. OK. Ty kámo, what the fuck. 78 Mia Stone, to sedí. Razítko má. Sedí na dnešním listu si taky. 78, 95, 64. 8, 95, 64, 52, 51, 15. 52, 51, 15. OK, tak zatím to sedí všechno. Další. Arnold Schmidt, OK, to sedí. Resident of the building, I come from my job as a writer. Seš writer, to už jsme tady někde měl otevřen, nemělo. Nebylo by prostě lepší, takže na dvojce, OK. Writer, OK. Velký nos. Ne, na dvojce. OK, velký nos. Mustáž to máš. Kulatý obličej máš. Krátký vlasy to máš. Datum sedí. Razítka máš taky. 77, 85, 66, 77, 85, 60, 21, 93, 22, 23, 22. Na dnešním listu si taky, jak vítej, I guess. Celine. Razítko máš, datum máš, OK, 80 sedí. Příjmení dobře. To je na jedničce, ne? Na čtvrtém je Celine. OK. I'm a resident of the building. I come from my job as mod. OK, 0104, 0104 to sedí. Ale nejsi na listu. Error, OK, tak zavoláme na tvoje sestra, taky není, jak byste přinejmenším byli obě dvě na pokoj. 69, 96. 69, 90.
6, OK. OK, ale no. OK. Tak jedem dál, Silný čtvrt 01, 4 sedí, to sedí, razítka má. Má 78, 56, 13. 78, 56, 13, 26, 95, 26, 90, 14. OK. Běha na pravým, OK, to sedí. Malý špičatý nos, to sedí. Hubena, dlouhý krk a má dvojíče. Jako zatím to všechno sedí, což je docela jako... Mám strach z toho, protože všichni zatím jako... Roman. Kde máš jizvu? Máš jizvu. Jsi na dnešním to, ale ty máš jizvu. Já to nevím, no. To renew my ID. To je hrozně hezký, ale nemáš jizvu. Vypadáš docela jako doppelganger, docela jako dvojník. Vypadáš lehce, jenom trošku. Ale bohužel gameplayově... tebe nemám tu, jak jsme Angus. Angusy, kde máš ID? Kde máš svůj občanku, kde máš ID? Angus... Cyprian. Angus Cyprian. OK, to sedí. Razítka máš. 0103, I'm resident of the building. To je OK, my apartment is 03 on the first floor. Dlouhej krk. Má čepičku má. The mustache, small eyes. To sedí. 56, 50, 03, 56, 50, 03, 69, 88, 69, 80, 45. To sedí. OK. Takže to máme 1, 2, 3, 4 lidi. Zatím jsme pustili dovnitř. Alf. Kde máš čepici? Nemáš čepici a nejsi na dnešním listu. To work. Hold on. 0304. Ten of the building apartment is 04. Jako jinak ti to sedí zatím. OK. 4258. Raftlin speaking. OK. A co to je čepice? OK. OK, dobře, tak jo. 60, ještě 5 let, Alf Kapucín. UCCIN. OK. OK. Ale jinak ti to bohužel sedí všechno. Tak vítej. Příště si prosím nech svou čepičku na hlavě. Další. Robertsky. Ty nejsi na dnešním listu. 73 ti sedí ještě. I'm resident of the building. I come from my job as a shoemaker. Robertsky. Skipíčmen. To sedí 0102. 102.
11:46:52. Tady. 46:52, 28:97, 28:97:30, to sedí. Datum ti sedí, tohle razítko ti taky sedí, ale nejseš na dnešním listu. Emergency at work. Takže když zavolám na tvůj pokoj 2668, tak mi zvolá, tak to zvednu tvůj brácha. Že jste oba dva, že tam chybíš 2668. Hallo? Albertský hýr, sakdyk. OK. To už je snad dneska třetí frajer, co není na listu, ale chybí tam. OK, ještě dlouhý krk, nemá obočí, velký nos a má bratku. OK. Tak vítej doma, I guess. A ještě nám chybí jako tunel lidí. Roman, Anastasia, Margaret a Francis. Boy, what the hell? Nemáš ID. Dobře. Tak jinak. A nejseš na listu a vypadáš divně. Jo. OK. Když chcete, aby vám někdo uvěřil, že jste fakt člověk, tak prostě řekněte, že jsou to normálně lidský uši. Wink. Lol. Margaret Popples. Po 75. Popples. Live in the third apartment on the second floor. OK. Kudrnatý vlasy. Máš levý oko, ti šilhá, round nose, to ti sedí. Big smile. Ti sedí, ale ty vás jsem dlouho neviděl jako takhle krátkou, tu 03, 02, 03. Live in the third apartment on the second floor. Third apartment, second floor, ok, 10, 32, 68, 32, 68. 01:45, 01:45:90, seems stress, OK. Jseš na dnešním, to není na tobě nic jako... A ještě jsem tě nepouštěl, takže bys jako tady neměla být. Luis Stylinský. A já si nejsem úplně jistý, ale neměla by ona... Měl by... Nejde jí vidět, ale tyhle má jako extrémně dlouhý ty vlasy. 11:52. Uvidíme. Když to zvedne... Tak... Yikes. Sorry, bro. My husband is not at home. Is he back? Ne, ale z nějakého důvodu je tady tvůj doppelganger. By se za chvilku měli chodit kanálama, aby tady neměli ty doppelgangery, tyhle. Takže už potřebujeme jenom Anastasiu, Romana, Francise. Glorie Schmidt, OK, to sedí. Schmidt, Benker, to je.
Razítko máš, to ti taky sedí. Ale nejseš na listu dneska. 51, 23. Tak, haló, je tam někdo? Yikes. Výborně. Děkuji. To je všechno, co jsem potřeboval. To je všechno, co jsem potřeboval vědět. To je všechno, co jsem potřeboval vědět. Ale stejně jenom jako... Nevím, vypadá divně. Vypadá prostě... Nemá... Je není něco divného. Ten nos? No jasně ten nos. No mám nos svýho manžela, že jo? No jasný. Bratře. To nemůžeš takhle. Jak dneska mi přišla peněženka nová. Jsem objednával Rich Wallet a můžu říct 10 z 10 zatím. Lehká... Nemáš ID. Lehká... Už teďka tam mám asi 8 nebo 9 karet. A prostě všechno se tam vejde a je to prostě třeba... Já nevím, ani ne polovina normální peněženky. Actually good. Francis Moses, OK. To ti sedí ještě 9 let. No s tím myslím, že taky Francis Moses. I'm a resident of the building. My apartment is the O2 on the 3rd floor. O2 on the 3rd floor, tak. Dlouhý nos. Hubenáta. Jak se tomu dá, prostě brada. Dark eyes, short hair, where's a hat? Okay. 03, okay, to ti sedí. 23, 56, 69, 23, 55, 69, 41, 89, 41, 89, 95. OK, tak vítej. Tak už jenom Anastáša a Roman. Let's fucking go. Anastáša Michaelis. 55, okay, I live here, whatever, I come from the... Okay, Anastáša. Michaelis, okay. 0204 13 26 26 98 53 98 53 44 62. Jaký sedí, OK. Nic divného na tobě není zatím. S tebou jsem už dneska mluvil. Kde máš ID first of all? A stejně na tvém nose je něco jako extrémně divného. Ty máš ten kulatej. 0102. No jasný, pamatoval. No ten nos máš trošku jako... Jo, to jo, ale já tady mám taky tvoje fotky, kamaráde, víš? Já tady mám taky tvoje fotky a nesedí to, bohužel. Je mi to líto a hlavně jsem s tebou dneska už telefonoval. Jestli je tvůj bratr doma. Roman Stylinsky. Okay. President of the building. I'm public accountant. Accountant je 0101. 01, jo. 11:52 se ho zeptám na čepici, protože by měl mít čepici. Já přísám pánu bohu. No jasný, kámo. To mně přijde, že všichni, že se domlouvají, ty vole.
se domlouvají, tyva, že si to všichni zapomenou, tu čepici, tyva, doma. To roubové. OK. Dobře. Razítko máš, public account tam chceš, 010, Roman Stylnsky. To ti sedí, Roman Stylnsky ti sedí. A to máš očekávat, tě očekáváme. OK, ještě se kouknu teda na to. No, 40, OK, 48, 39, 24, 05, 96, 05, 96, 84, OK, tak vítej. A to by mělo být všechno. Výborně. Tak, další den. Další W. Měl by to být další S-ko, výborně. Let's go, guys. Jinak hrál jsem asi 2krát a splnil jsem tenhle ten achievement a potom bez těch folderů tu blbost. A už nám jich moc jako nezbývá. 100 doppelgangerů, což si myslím... Jo, budou mít třeba tak za 2, za 3 rany. Pak nám tady... Mám zahrát 100 playthrough a... Jo, survive 40, přežít 40 těch her a unlocknu všechny achievementy. A kolik mám playthrough teďka? Jo, počkej, tady vlastně 9, 10, 11, 12, OK. Já děkuju, že jste se dívali. Určitě, kdybyste chtěli další díl, tak mi něco napište pod tohle video. A jestli byste chtěli, abych tu hru třeba streamoval nebo něco, nebo streamoval třeba, jsem začal zase hrát CSko, tak mi určitě napište a já budu rád. Uvidíme se u dalšího videa a zatím čau čau.